Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska se podíváme na obsah této krabice. Je to něco, k čemu mám poměrně sentimentální vztah, protože sám, když mi bylo třeba 14, tak jsem chtěl hrát na elektrickou kytaru, ale teďka to máte aparát, to máte kabely, to máte trsátka, potřebujete tu kytaru, že jo, obal na tu kytaru, všechno je potřeba nějak poschánět. No a tehdy se začaly už na trhu objevovat tadyhle ty sady, ve kterých je vlastně všechno. A tohle je podobná sada jako ta, na kterou jsem kdysi začínal, takže jestli budu u toho trochu dojatý, tak mě omluvte, ale já se na to jdu podívat. No jo. Rovnou tady vyndávám kytaru, která je zabalená v obalu. Jo. Tak já ji položím na zem. A tadyhle ta roztomilá krabička bude asi kombo. Není to příliš velké kombo, to je pravda. Ale na velikosti nezáleží. Hlavně ze začátku. Kombo. Tento masivní zesilovač zvuku má 15 W. Repráček o velikosti zhruba špendlíkové hlavičky. No poslechneme si to za chvilku. Dostáváme se ke kytaře. Přesně takhle to tehdy taky vypadalo. Prostě kytara. No. No jo. Dokonce tady máme popruh, imbusový klíč na seřízení. Já to nebudu rozbalovat, protože to je zbytečný. Pak tady je jackovka a vibrapáka. No, to je fantastický. No, tady máme tu kytaru. Je to kopie Stratocastera. Klasický design. Dokonce to vypadá, že to je i ze dřeva. Možná i z masivního, podle toho, že tehdy ty kytary ještě, nebo takový ty levný kytary, které jsou z překlišky, tak se to pozná, že si ty sunbursty končí tady takhle s tím vyříznutím, protože by to jinak odhalilo to, že to je složený z lisovaných hoven. Tak co je potřeba udělat? Je potřeba propojit tu kytaru s tím kombem. Takže já tady rozbalím tu jackovku. Vibrapáku, tu tady takhle našroubuju. No jo, to je nostalgie. Já si pamatuju, že tehdy jsem nevěděl, jak ta vibrapáka funguje, takže jsem ji tam našrouboval. A strašně jsem se divil, že to nic nedělá, když s tou pákou hejbu takhle, jakože to nic nevohejbá. Až potom mi můj nevlastní bratr, který vůbec nemá s muzikou nic společného, po chvilce zkoumání poradil, že je to potřeba jako směrem do kytary, aby to něco dělalo s tím hejbat. Vložíme jackův kabel do kytarového komba. Ještě bych potřeboval zdroják. Ten tam určitě taky někde musí být. Ne. Jo, tady je kytarová ladička. To je skvělý, to se vám hodí ve chvíli, kdy tu kytaru budete potřebovat naladit. Pozor, já jsem hledal zdroják, ale ono to tam je schovaný vevnitř v kombu. Tady je taková výklopná plošinka. To nechápu proč. Asi, aby se to kombo dalo naklopit. No jasně, to kombo normálně můžete naklopit, takže ho uslyšíte i z podlahy. Jo. Nebudem se s tím moc patlat. Prostě já tu kytaru tak jako naladím. Vemu si svoje trsátko. Tak jsme tady po tom unboxingu trošku poklidili. Ke kombu jsme dali mikrofon, abychom si to mohli poslechnout. A pojďme si na to zahrát, jo. Ta kytara je klasický strat, to znamená, že má 3 snímače. U krku, ve prostřed, u kobylky, přepíná se tady tou páčkou, je tam 5 poloh. Tak znamená, že v těch mezipolohách je možný zapnout třeba tyhle dva nebo tyhle dva snímače. Pak je tady hlasitost, tónová clona pro krkovej snímač, tónová clona pro prostřední snímač, tenhle ten snímač tónovou clonu nemá. Hmatník se tváří jako palisandrovej, krk je z javoru, je pokrytý lesklým lakem, mírně zažloutlým, nebo nevím, jestli úplně mírně zažloutlým, prostě zažloutlým, aby to vypadalo jako vintage starý kytary, což nevím, jestli se úplně povedlo. Tělo je vyvedeno v dvoutónovém sunburstu, což evokuje nástroje Fender Stratocaster z let 50. Nicméně, no pojďme si to poslechnout. Kombo začneme teda čistým zvukem, všechny korekce, všechny čudlíky na 12 hodinách. Krkový snímač. Rád bych podotknul, tu kytaru jsme nijak neseřizovali, takhle jsme ji vyndali z krabice, já jsem ji jenom naladil pomocí ladičky. To určitě bude se řídit, jo? My jsme to jenom v hodně rychlý recenzi chtěli trochu zrychlit. Mezi poloha. Prostřední snímač.
další mezipoloha. A kobylkový snímač. Tak, tohle kombo nemá jenom čistý kanál, ale má i zkreslený kanál. Já ho zapnu. Víc rock'n'rollu. Je to rozladěný, já vím, ale to se dá se řídit. On ten dohmat je poměrně vysoký a s tímhle se dá takhle hejbat. To pak by vám možná ideálně nějaký servisák, pokud s tím sami neumíte, hravě se řídil. Ta kytara prostě, vemte v potaz, že cestovala od někud z dalekých Asie lodí určitě a zažila prostě všechno možný. A já jenom vyndal z krabice a rovnou ji začal testovat, jo. O tom je hodně rychlá recenze. Co bych řekl závěrem, od setu kytary s kombem a vším příslušenstvím za 5000 nemůžete čekat, že to bude hrát jako nějaký drahý nástroj. Ale myslím si, že za ty peníze dostanete prostě úplně v pohodě hrající soupravu, na kterou si to můžete aspoň vyzkoušet, jestli vás to bude bavit nebo ne. Mě to třeba tehdy chytlo a normálně jsem začal hrát na kytaru a teď se tím živím. Čau.